Asi je vám jasné, že název videa je tak trochu clickbait. Alkoholik je samozřejmě velmi silné slovo a stav závislosti. Nechci tvrdit, že postavy, které tu budu zmiňovat, by měly skončit u svatého Munga na odvykačce. Ne, že by bylo řečeno, že takové oddělení v londýnské nemocnici pro kouzelné obyvatelstvo mají. Do dnešního žebříčku budou zařazeny všechny postavy, o kterých je známo, že s alkoholem měli v jisté fázi příběhu problémy, nebo bylo zjevné, že ho pijí častěji, než by měli. I Harry si dopřával máslový ležák, ochutnal i ohnivou whisky, ale to jej do dnešního seznamu pochopitelně nedostane. Stejně tak se zde neobjeví třeba Horácio Křiklán, který byl velký labužník, lahve kvalitního moku měl uloženy v hojné množství a rád si přihnul trochu medoviny. Ani to ale na seznam by videu nestačí. Našel jsem ovšem 5 jiných postav, které za mě měly problémy s alkoholem, nebo je důvod věřit, že si alkoholické nápoje dávali více, než je zdrávo. Mundungus Fletcher, zlodějíček, podvodník, ale člen řádu, který byl velmi cenný právě díky jeho stykům s kouzelnickým podsvětím. S tím souvisel i jeho životní styl. Když se s ním Harry setkal po útoku mozkomorů, byl z něj cítit nejen tabák, ale i alkohol. A nic se na tom nezměnilo ani později, kdy tyto vůně ucítil znova, když Mundungus se potkal v Prasinkách, jak rozprodává majetek rodiny Blackových. Je dost pravděpodobné, že si Mundungus nějakou tu ohnivou whisky dopřával velmi často. Při jeho životním stylu by se to dalo očekávat. Jeho kšeftíky navíc tak nějak vybízeli k tomu, aby z nich byl velmi nervózní, že se prostě něco podělá a sklidnit se nějakým vysokoprocentním mokem určitě nebylo na škodu. S čímž by ale asi nesouhlasili jeho játra. Sirius Black. Asi by se i dalo pochopit, kdyby zrovna Sirius začal pít. Strávil dlouhé roky v Azkabanu a když už se zdálo, že se podaří očistit jeho jméno, Petr Pettigrew utekl. Black jen díky pomoci Harryho, Hermiony a hypogryfa Klofana dokázal utéct před polibkem Mozkomora. Nikdo tak netušil, že je nevinný, ministerstvo po něm pátralo a jakékoliv další setkání s Mozkomorem by se mu mohlo stát osudným. Následně se musel skrývat a dalo by se čekat, že daleko od svého domova, bez přátel, by mohl začít pošilhávat po lahvi s alkoholem. Svoboda mu ale ke štěstí stačila. To se však změnilo v období, kdy se z jeho domu na Grimoldově náměstí stal hlavní štáb Fénixova řádu a on jej nemohl opouštět. Při jediné příležitosti, kdy se ven dostal v podobě psa, kdy doprovázel Harryho na vlak do Bradavic, ho poznal Lucius Malfoy a tím se potvrdilo, že Sirius je v Londýně. Tím pádem už měl jakýkoliv pohyb mimo dům zapovězen a právě tehdy začal propadat depresi. V nenáviděném domě se sice střídali členové řádu, ale většinu času trávil jen se skřítkem Kráturou, kterého také neměl zrovna v lásce. Když se tak Harry se Siriusem viděl poprvé od odjezdu do školy, bylo na něm vidět, že je unavený a podobně jako z Mundunguse z něj byl cítit zvětralý alkohol. Samotě se tak nejspíše poměrně často chopil lahve, aby si alespoň trošku ulevil. Hagrid. Že si Hagrid rád přihne, si mohl Harry uvědomit už při své první návštěvě děravého kotle. Hostinský se totiž na poloubra podíval a zeptal se, jako obvykle, Hagride? Že mu pití z velkých korbelů chutná, se projevovalo poměrně často. Někdy na školních slavnostech, kde vypil spoustu vína a pak políbil profesorku McGonagallovou. Jindy v hostinci u prasečí hlavy, kde hrál karty o dračí vejce. Jen kdyby u toho nevykecal, jak projít kolem tříhlavého psa Chloupka. I když pak Harry mu na ošetřovně tvrdil, že už si nedá nikdy ani kapku, neúplně to dodržoval. Zapíjel žal po své nepovedené hodině, kdy Klofan zranil Malfoje. Později však skleničkou oslavil jeho útěk před popravou. Hagrid si prostě přihnul nejen při šťastných příležitostech, ale především v momentech, kdy se mu nedařilo nebo byl smutný. Dalším krásným příkladem může být i pohřeb pavouka Aragoga, po kterém toho společně s Křiklanem vypili opravdu hodně. Tady ale vidíme, že alkohol může mít i pozitivní následky, jelikož právě od připitého učitele lektvaru tehdy získal Harry důležitou vzpomínku pro Albuse Brumbála. Ještě chvilinku se ale vraťme k Hagridovi, je zjevné, že on víno, medovinu, whisky, prostě alkohol měl celkem v lásce. Jeho srdce však patřilo především fantastickým tvorům, i když těm nebezpečným, a tak i když si přihnul poměrně často, rozhodně nepil každý den a byl schopný plnit své povinnosti. Sibylla Trelawneyová, profesorka jasnovědectví, nebyla u žactva příliš oblíbená. Až na výjimky ji většina studentů považovala za šarlatánku a její hodiny nebrali nějak vážně. Možná i proto trávila téměř veškerý čas o samotě ve své věži a vycházela jen zřídka. Tam měla prostor si vypěstovat jeden návyk. Ráda popíjela sherry.
Přísun nápoje nejspíše zintenzivněla po svém vyhazovu, kdy ji o místo připravila Dolores Umbridgeová, vrchní vyšetřovatelka, a ve funkci ji nahradil ztepilý Kentaur Firenze. Ten navíc ve škole zůstal i o rok později, s čím se Sybilla nemohla úplně vyrovnat. Že ráda šáhne po lahvi s alkoholem, a dělá to poměrně často, se Harry mu potvrdilo, když na ní narazil před komnatou nejvyšší potřeby, do které se chystala ukrýt prázdné lahve od alkoholu. Harry mu mimo děk řekla, že už to tak dělá celé roky, a můžeme se jen dohadovat, jak velká hromada lahví by se tam našla. Vinky. Některým z vás možná toto jméno nic neříká. Může to být proto, že domácí skřítka pana Skrka se ve filmu vůbec neobjevila. Byla svým pánům věrná, ovšem na mistrovství světa ve Fanfrpálu nedokázala uhlídat Bartyho juniora, ten se zmocnil hůlky a vyčaroval znamení zla. Za to ji ředitel odboru pro mezinárodní kouzelnou spolupráci v uvozovkách odměnil kusem oblečení a tím ji propustil ze svých služeb. Pro Dobbyho byl takový moment vysvobození, pro Vinky to však znamenalo konec světa. Společně s Dobbym sice našla práci v bradavické kuchyni, ovšem utápěla se ve smutku a vzpomínkách na své pány. Kvůli tomu příliš nepracovala, vysedávala před krbem a popíjela máslový ležák. Pro kouzelníky je to velmi slabý alkoholický nápoj, ne ale pro malinkého skřítka, který byl schopný spořádat i 8 lahví denně. Dobby dokonce musel Vinky ukládat do komnaty nejvyšší potřeby, kde si mohla odpočinout a z opilosti se vyspat. A bohužel je dost možné, že se život Vinky nějak nezměnil a máslový ležák popíjí dlouhé roky. Nikdy jsme se jí osud však nedozvěděli, a tak můžeme jen doufat, že se svého problému zbavila a je teď v práci v bradavické kuchyni šťastná. Pro dnešní video, ve kterém jsme se podívali na 5 postav, které měly tak trochu problémy s alkoholem, je to všechno. Já doufám, že se vám líbilo a pokud ano, byl bych moc rád, kdybyste tomuhle videu dali like a případně odběr celému kanálu Cage Dragon, pokud vás baví videa ze světa čar a kouzel. Teď už mi nezbývá nic jiného, než se rozloučit a doufat, že se společně setkáme u dalšího dílu Magické sedmičky, Potterovy hodinky či jiného pořadu na tomto kanále. Thank you.